Jestli mi dělám chybu. Teď jsme se plavili, jak je to dlouho? 14 dní. Jsme se plavili před vodou, já si nevím, to nás vzal v vodou. Ne, žádný. Zkoušel dělat taky, že to dělali to už není prdel, to je jak autobus, no. Ale my jsme to jeli dělat předlovní, nějak do Zbyroha. Jeli jsme tam, nechodil tam internet, on nám to vyšlo, ten nás na to stolil, ale Adi! A zaber! uděláme Pojď! českou plavu, český předpisy a kdo má